Tak jo, tak dobré odpoledne. Je to slyšet? Halo, halo. Dobré odpoledne. Já se jmenuji Lucie Bousková, jsem psycholožka, ale víc než psychoterapii dělám životní coaching a nepracuju vyloženě s páry, ale spíše s jednotlivci a pořádám také skupinové semináře. Tématem, se kterým pracuju především, je právě sebeláska, zdravá sebeláska, to znamená nějaký zdravý vztah sama k sobě. A protože v podstatě to, jaký máme vztah sami k sobě, určuje hodně to, jaký vztah dokážeme vytvořit k jiným lidem, k partnerovi a jaký vůbec dokážeme vytvářet vztah právě ten partnerský, tak se vlastně účastním taky téhleté řady přednášek dneska. Tak, napadlo mě, že vlastně teď je 14:30 a když začíná téma sebelásky, tak v podstatě takovým základním, co bychom teďka měli udělat, nebo co byste teďka mohli udělat vy, je, že se tak nějak podíváte do sebe a zjistíte, jestli nepotřebujete čůrat, jestli nemáte hlad nebo žízeň a jestli třeba nejste unavení, přece jenom už to tady taky celý den, že jo? Takže ti, co jsou třeba unavení, tak prosím vás, udělejte jednu věc, položte si hlavu na stůl. Já bych vás o to chtěla požádat, protože, no vidíte to. Udělejte to, klidně to udělejte, protože tohle je úplně ta nejzákladnější věc u sebelásky a to je právě to uspokojování vlastních potřeb. A především ve chvíli, kdy tím vlastně nikomu neškodíme. Vy můžete uspokojovat svoje potřeby a náš vztah vzájemný to tady nijak nenaruší, protože já si to neberu osobně, protože už se mám dneska dostatečně ráda na to, abych věděla, že ty lidi tady leží ne proto, protože já bych byla tady nemožná vepředu, ale protože jsou prostě unavení, protože už toho dneska hodně tady zažili. No vidíte, to je super. Zůstaňte tak, vůbec se nezvedejte, zůstaňte tak. Tak jo. Já když navážu na Michala, tak vlastně on, děkuju mu teda, že mi nechal vlastně prostor, že říkal, že přijde nějaká další řečnice, která tady bude říkat něco vlastně právě o sebelásce, takže děkuju mu moc za to, že mi ten prostor dal. Já bych chtěla navázat na tu základní myšlenku, kterou on vlastně uvedl, a sice, že když lidé chtějí mít dobrý vztah, chtějí mít kvalitní vztah, tak je dobré, aby vlastně čerpali někde zvenku, aby měli nějaké zdroje zvenku, kde berou tu energii do toho vztahu. A já říkám, že ano, čerpat zvenku, a ještě bych to prohloubila, to zvenku je ve skutečnosti ještě mnohem, mnohem hloub někde uvnitř, a sice uvnitř sebe. To znamená tu energii nebrat ze vztahu a dávat ji zase do toho vztahu, ale tu energii si brát opravdu od sebe, ze sebe a dávat ji do vztahu. A tohle to můžeme dělat jenom v případě, že jsme vlastně napojeni sami na sebe, že jsme napojeni na nějaké vnitřní zdroje. To znamená, víme, co to je ta sebeláska. Protože sebeláska je vlastně něco, co vychází zevnitř z nás. To znamená, tahle ta moje část, o které já teď budu mluvit, tak ta je více vlastně o jednotlivcích, o každém z vás. Protože my každý z nás jsme vlastně tvůrcem svého vztahu a my každý z nás určujeme, jakou kvalitu ten vztah má. A ta kvalita je opravdu hodně ovlivněná tím, jaký vztah máme my sami k sobě. Jo, takže můžete se podívat na svoje vztahy, které máte teďka, buď partnerské, nebo i v rodině, nebo přátelské, jakékoliv vztahy. Podívejte se na ně, podívejte se na jejich kvalitu, na jejich hloubku, podívejte se na tu blízkost, jakou máte s těmi lidmi. A z toho můžete vyčíst, jaký vztah vlastně máte sami k sobě. Jo, to znamená, sebeláska není žádné filozofické téma, nad kterým musíme moc přemýšlet. My se musíme jenom podívat do svých vztahů kolem sebe a vidíme, jak to k sobě máme. To znamená, pokud někdo má třeba kolem sebe hodně lidí, kteří ho nějakým způsobem vysávají, kteří si myslí, že nebo kteří hodně očekávají, nebo kteří mu dělají zlé věci, protože jsou lidi, kteří zažívají nějaké zlé věci třeba v životě, tak to je jenom zrcadlo toho, jaký vztah vlastně mají tito lidé k sobě. A když to převedeme na partnerský vztah, tak je to úplně to samé. Jo? Takže jestliže máte partnerský vztah, který nějak nefunguje, kde například partner podvádí, nebo nemůžete se spolehnout, necítíte se v tom vztahu úplně bezpečně, vaše vztahy se vám rozpadají,
jdete pořád do nových vztahů. Zkrátka není tam to, co popisoval Michal, není tam ta hloubka, není tam ta blízkost, která se třeba po letech toho soužití prohlubuje, ale naopak ten vztah nějak vyvětrává, něco se tam z toho ztrácí, tak to jenom mluví o tom vztahu, jaký máte vy sami k sobě. Tohle je taková základní definice a bylo by dobré si to napsat prostě někam nad postel a opravdu pochopit to, že to, jaký vztah máme sami k sobě, opravdu se nám zazrcadlí v tom, jaký vztah máme venku. Absolutní základ. Jo? Já bych se teďka možná podívala na téma, co to vlastně vůbec znamená ta sebeláska. Já bych se chtěla zeptat teďka vás, vy jste tady teď sice celou dobu mlčeli, já jsem tu dopoledne nebyla, ale docela ráda bych se zeptala vás, co vy si pod tím představujete, protože to téma ve vás určitě nějak rezonuje, už tady vidím pár takových pozorných pohledů. Tak se vás zeptám, co vy vidíte pod sebeláskou? Co to z vašeho pohledu je? Vážit si sám sebe. Jak se to pozná, že si vážíte sám sebe? Můžete hned mluvit i ostatní, hned na to navažte klidně. Jo? Co to znamená ve vašem pojetí a třeba v pojetí vás ostatních? Takže si uvědomuje svoji hodnotu, že není nižší než hodnota těch ostatních. Aha, a jak se to ukazuje v tom běžném životě, že si uvědomujete svoji hodnotu? Jo, přesně. Že vážím si sám sebe, uvědomuji si svoji hodnotu, nedělám nic na úkor sebe, vlastně, abych ostatním vyhověla a udělám to na svůj úkor. To všechno vlastně říká, že jsme si nějak rovnocení jako lidi mezi sebou. Že moje potřeby jsou přibližně tak stejně vysoko jako ty potřeby toho druhého. Je tam nějaká rovnocenost. Jo. Dobře, co ještě pro vás znamená sebeláska? Jo, takže mít se rád znamená dopřávám si, co zrovna chci. Je to tak? Rozumím tomu dobře? Jo? A kdy jo, a kdy ne? Tak aby mě to prospělo, abych měl pocit, že mi to prospívá. Jo, to zní dobře. Tam je totiž rovnováha vlastně, nebo důležitý je mít vlastně rovnováhu mezi sebedisciplínou a sebeláskou. A vzhledem k tomu, že jsme společnost, která je drillovaná na sebedisciplínu, my máme všichni hlavně makat, podávat ty výkony, že jo, usmívat se na ten svět, ať je nám zrovna, jak nám je, tak ta sebeláska je vlastně taková protiváha k tomuhle tomu. Ale ta disciplína z toho nemá vypadávat. To znamená dopřávat si to, co nám dělá dobře, ale do té míry, že víme, že si opravdu nějak prospíváme. Takže tu disciplínu rozhodně udržet. No, co dál ještě? Co ještě sebeláska? Jo, můžu se zeptat, jak to děláte, jak si odpouštíte, anebo třeba i vy ostatní, jestli to znáte, to odpuštění si. Jasně, to je možný, no, to je možný, ale jak konkrétně to děláte, protože my vlastně se tady bavíme o sebelásce a mohli bychom taky klidně zůstat v hlavě a tak nějak racionálně si tady nad tím přemýšlet a filozofovat, ale v podstatě mít se rád, to je čistě praktická věc. My vlastně, když si sami sebe vážíme, tak to, že si sebe vážíme, poznáme jenom podle toho, že děláme v životě takové věci, které v tom celku dokážou, že si sami sebe vážíme. Jo? Nebo když si odpouštíme, tak úplně konkrétně něco děláme, že sami sobě odpouštíme chyby. To znamená, my si můžeme něco říkat třeba. Jo, nebo můžeme si něco pomyslet třeba k tomu odpuštění. Jo, buďme úplně konkrétní, protože já bych si moc přála, abyste vlastně po těchto 50 minutách, které tady spolu strávíme, abyste odcházeli s nějakou jasnou představou o tom, aha, co teď já můžu dělat pro to, abych posílil nebo posílila dobrý vztah sama k sobě. Jo. Tak jak by vypadalo takové odpouštění v praxi? Když udělám nějakou chybu, tak prostě nemůžu se litovat a Určitě, přesně. Jo, dobrý. Já úplně konkrétně to dělám třeba tak, že si říkám, to je dobrý, Luci, to bude dobrý.
udělala jsi to blbě, podělala jsi to teď, ale to nevadí, teď si z toho něco naučíš a bude to dobrý. Jo, takhle se třeba u toho pohladím. Jo, teď úplně, úplně prakticky, úplně konkrétně, učím to i svoje klienty na koučování. Je možný jít až do takového sebeobětí, do takový, klidně do takové něžnosti k sobě. Tohle je příjemný třeba před spaním tohle dělat. Jo? Tak tohle to jsou takový, vlastně my vůči sobě můžeme projevovat opravdu něhu. Představte si to. Víte to? Víte to? Jo? Víte to, že k sobě můžete být úplně přátelští a něžní, stejně tak jako třeba k malému dítěti? Tak jako byste objímali malý dítě třeba, jestli jste rodiče a vaše dítě se ráno probudí a přiběhne k vám třeba do postele, pokud je to ještě malý dítě, a vy ho obejmete a dáte mu pusu na dobrý ráno, tak takhle můžete zacházet sami se sebou. Tohle je třeba taky sebeláska. Opravdu blízký a jemný vztah. Já vlastně sebelásku, když to učím na svých seminářích nebo ve své videoškole nebo klienty na koučování, tak v podstatě ten základ, který říkám, co to je, je být v kontaktu sami se sebou. Michal už mluvil o nějakých základních potřebách, to znamená znát ty svoje potřeby a být opravdu na blízko. Mnoho lidí si třeba představuje, že sebelásku dělám ve chvíli, kdy jdu udělat něco, co je vlastně příjemný. A mnoho žen třeba chodí na masáže. Jo, my ženy máme rády ty masáže, že jo, kafíčka a tak. A mnoho žen by ve chvíli, když je na té masáži a když je na tom kafi třeba s těma kamarádkama, by se, kdyby byly pozorné a vědomé, tak by se přistihly při tom, že vlastně tam vůbec nejsou přítomné, že si to vlastně vůbec neužívají, že v podstatě sami sebe tak nějak vyvedli na tu masáž, ale v podstatě tam u toho nejsou, nejsou se sebou v kontaktu. A základ toho, aby my jsme vůbec mohli vnímat to, co potřebujeme a to, co chceme a to, co je nám příjemné, tak musíme být se sebou v kontaktu. To znamená, když jdu na masáž, tak tam jdu opravdu já. Jdu tam opravdu já se sebou a ne, že Lucku pošlu na masáž a přitom si tam lítám myšlenkama někde jinde a myslím na to, jak po masáži ještě udělám tohle a tohle a tohle a další věc. Jo, tady se pár lidí usmívá, takže víte, o čem to mluvím. Jo, takže o tom to je, tam to začíná, že vlastně blízký kontakt sama se sebou vede k tomu, že známe svoje skutečné potřeby a ty můžeme potom následně naplňovat. Jo? Takže tohle to je taky sebeláska. Teď mě zajímá, všichni tak nějak víme, co ta sebeláska je, ať teoreticky nebo prakticky. Myslím si, že všichni potřebují dělat tu sebelásku tak nějak víc, než si vůbec dovedou představit. Ale všichni teda to trochu známe, tím pádem známe i všichni trochu ty pocity, které jsou s tím spojené. A teď by mě zase zajímalo, jak to vypadá z vašeho pohledu, nebo jak vy to znáte, když cítíte, že sami sebe máte rádi, tak co cítíte? Jaký to je? Jaký to je pro vás? Tak nespěte. Teď ne. Takový rozechvění, to znám hodně, takhle kolem toho srdce úplně. No. Dojetí úplný. Jo? Super, dobrý. Aha, co ještě? Co znáte? Já znám pocit, že jsem tady dobře. Že tady s tím člověkem, sama se sebou, že jsem dobře. Jo, že to je ten nejbližší člověk, že to je člověk, na kterého se můžu já spolehnout, když budu potřebovat. A to je to, co je důležité v těch vztazích. Jo, že sama se sebou si poradím, sama se sebou si případně popovídám, každopádně sama se sebou se můžu cítit bezpečně. Že kdyby tady nikdo jiný nebyl, tak dokážu naplnit svoje potřeby. A dokážu žít spokojeně, sama se sebou a nepotřebuji k tomu nikoho jiného. No. A teď si představte, že takhle se potkají dva lidi ve vztahu a oba dva jsou vlastně takhle založení, nebo oba dva to v sobě umí pěstovat. Oba dva dokáží sami se sebou v klidu žít, tak ten vztah najednou přestane stát na těch vzájemných očekáváních, o kterých právě zase mluvil Michal přede mnou. Přestane stát na těch vzájemných očekáváních a přestane stát na tom vzájemném uspokojování potřeb
ale stojí najednou na tom, že ty lidi jsou spolu opravdu dobrovolně, opravdu spolu chtějí být. Protože oni se můžou v každé chvíli, v každé minutě toho vztahu rozhodnout, že z toho prostě odejdou. Že vědí, že toho druhého nepotřebují, že na něm nejsou závislí. A to je to, co ta sebeláska vlastně dělá základní. Takže já tam vidím vždycky takovou metaforu, že jsou to prostě takový dva sloupy, který opravdu stojí na té svý základně a ne, že se o sebe nějak opírají a vyvažují se navzájem. Ve chvíli, kdyby ten jeden sloup byl nějak odkloněný nebo se případně zlomil, tak ten druhý sloup taky spadne. Prostě mizí tam tahle ta vzájemná závislost a zůstává tam opravdu stabilita dvou jedinců, kteří spolu prostě fungují opravdu na dobrovolné bázi, na 100% dobrovolné bázi. No. Takže to je obrovská výhoda sebelásky právě pro vztahy. No. Nemusíme se snažit ani o ideální stav pořád, ale spíš jde o to, co vlastně převládá. Jestli ty, řekněme, že pokud se potkají dva lidi, dva normální dospělí lidi se potkají, jdou spolu do vztahu, tak protože všichni prošli nějakou výchovou, tak, která je vyloženě postavená na tom, že máme očekávat zvenku, tak většina lidí jde opravdu do toho vztahu s tím, že má na partnera nějaká očekávání. Tím pádem naše vztahy většinou opravdu vznikají jako symbioza. Jo, je tam nějaká závislost a je tam to, že se ty dva sloupy vlastně o sebe opírají. Takhle to v podstatě začíná. A pak, když se ti dva jedinci vyvíjí spolu a dokáží si každý budovat pozitivní vztah sám sobě, uspokojovat svoje potřeby, to znamená, ta jejich sebeláska roste a ta jejich vlastní stabilita roste a ta nezávislost na partnerovi roste, tak stačí, když vlastně jsou časem delší fáze téhleté nezávislosti vzájemné a kratší fáze té závislosti. To v podstatě stačí. My se nemusíme snažit o nějaký ideální stav, aby jsme prostě byli tady teď po celý život dva nezávislí jedinci, protože ta naše společnost na tomhle postavená vůbec není. A když se lidi opravdu dostanou do fáze ve vztahu, kdy převážně se cítí nezávislí, tak je to dobrý. A postačující pro oba, protože ta nezávislost v tom vztahu opravdu umožňuje i to, že ve chvíli, kdy se cítíte třeba slabší, a tak to můžete tomu partnerovi říct, protože vaše sebevědomí roste. Vy si můžete dovolit mluvit o svých slabostech, o svých chybách, můžete si dovolit být zranitelní, můžete si dovolit říct, já teď jsem prostě závislá na tobě. Můžete si to klidně dovolit tohle to říct a nic se nestane, protože to ego vlastně tam tolik už nepřevládá a prostě to sebevědomí je dostatečně velké, že můžete takovýmhle způsobem komunikovat s tím partnerem. Jo, je to takhle dobrý? Jo, to chce čas. Takže tyhle věci, vlastně, které říkám, tak to všechno opravdu v praxi funguje, ale chce to zžít se s tím. Jo, opravdu to chce zažít a budovat si vztah sám k sobě vůbec neznamená, že už zítra je všechno perfektní. Jo. To spíš znamená, že teďka několik dnů, když si začnete říkat, tak jak jsem v pořádku, tak jak jsem prostě dokonalá, mám zadek, mám, co já vím, ženy řeší hodně svoje tělo, že jo, tak co všechno na sobě najdete, ženy přítomné tady, tak všechno tohle to si můžete říkat a budete si k tomu říkat, ale tak, jak jsem v pořádku a asi tak měsíc si budete říkat, co já si to tady vykládám za blbosti, ale to vůbec nevadí, tam jde spíš o to prostě se rozhodnout, že se to naučíte a že si to prostě opravdu vryjete do kůže jako program. Protože to zažití vlastně těch informací pozitivních třeba o sobě nebo zažití toho sebevědomí je složitý proto, protože už vlastně v tuhle chvíli jako dospělí lidé jsme naprogramovaní na něco. My už máme o sobě určité představy, které jsou hodně často dost negativní. Máme představy o tom, že máme hodně limitů vlastně v sobě. Máme tu představu, že dost věcí nedokážeme a ani nejsou pro nás možné pro naše životy. Protože já přece ne, já se přece nemůžu mít dobře, já přece nemůžu mít kvalitní vztah, takže není snadné se potom přeprogramovávat. Tak. Sebeláska je stav, který je vlastně úplně přirozený v dětství. Je to
je to něco, nad čím třeba děti vůbec nepřemýšlí, nejsou v tom ani nějak vědomě, ale pro ně to znamená v podstatě to, že úplně volně, úplně svobodně projeví svoje emoce, projeví svoje potřeby. A já jsem třeba dneska mluvila s dětma svého partnera, jsou to 6letá dvojčata, kluci, a oni se mě ptali, co tam půjdeš, Lucko, těm lidem říkat, protože oni vědí, že já se živím tím, že říkám něco, jo. Takže co půjdeš těm lidem říkat? A já jsem říkala, no půjdu jim říkat něco o tom, jak mít rádi sami sebe. Oni, aha, a oni se nemají rádi. Říká, no to já nevím. Říká, to já nevím, ale většinou ne, většinou ty velký lidi už se nemají rádi. Takže říkala jsem, a vy se máte rádi? A ten jeden Kristiánek říká, no já se mám rád. Já vždycky, když si bonbonek, tak si dám. Jo, takže vlastně to dětské chápání je úplně jednoduchý a tam je ten přístup k těm vlastním potřebám opravdu jednoduchý. A to ještě řeknu to, že jim je teďka 6, což je i u dětí už trošku nezvyklý, že tak hodně cítí ty svoje potřeby, protože už 6letý děti většinou bývají spacifikovaný a zpracovaný tou výchovou. Ale tyhle dva jsou takový, řeknu, nezmaři, ty prostě se vychovat nedají. A zajímavý je opravdu, to už zjistila jsem taky ze své praxe, že hodně klientů, kteří právě v dětství byli hodně rebelující, jak problematický děti, tak v dospělosti mají opravdu snazší přístup ke svým potřebám a mají snazší chápání vlastně toho, nebo dokážou sami sebe mít víc rádi a jdou si v podstatě celý život tak trochu víc svojí cestou. A ti, co se velmi rychle v dětství přizpůsobili, nechali se snadno vychovat, nechali si toho hodně říct od těch autorit, nechali vlastně osekat hodně ty svoje zvláštnosti a ty svoje potřeby, tak mají v dospělosti potom ten přístup o něco těžší. V podstatě ti, co byli hodní, tak to mají potom trochu těžší s tím vytvářením, budováním té sebelásky nebo znova podporou té sebelásky a ti druzí, ti rebelové, prostě nestratili v podstatě za celý ten život ten kontakt sami k sobě, takže v tom mají velkou výhodu. Kdy vlastně ztrácíme tu sebelásku? To se děje ve chvílích, kdy rodiče nebo jiné autority, které jsou pro nás důležité, začnou vlastně říkat věci jako prosím tě, nešahej na to, já to radši udělám. Jo. Ty máš obě ruce levý. Jo. Nebo ty snad nemáš na tu matiku vůbec hlavu. Prosím tě, dělej. Jo. Nebo ty se to snad nikdy nenaučíš. Jo. Nebo ty seš línej. Jo, a to je opravdu ve slovech, tam je to obsažený ve slovech, ta message těch rodičů, ale často to nejsou jenom slova, často to jsou jenom třeba pohledy nebo gesta, jo, který ty rodiče vlastně vysílají. A nebo zase nejenom rodiče, ale autority, které jsou pro to dítě, pro to konkrétní dítě důležitý. Může to být učitel, může to být i babička třeba. Takže takový pohledy jako zakoulení očí a Ježíši Kriste, nebo tak něco, jo, to všechno jsou signály, které ty děti vlastně hodně jemně vnímají a z toho čtou, že tak, jak jsou, přesně tak, jak jsou v tu chvíli, nejsou v pořádku. Protože dítě vlastně bere tu informaci od rodiče nebo od té autority, od toho vychovatele rozhodně za svou. To je na 100% pro něj pravda. Do určité fáze věku, kdy potom už si chce budovat nějak tu svoji identitu a začne rebelovat třeba. Takže takhle se to vlastně rozbíjí. Já teď vůbec nechci tvrdit, že by rodiče měli vychovávat děti jinak, nebo vůbec nechci tvrdit, že se obejdeme bez výchovy, protože my jsme si už vytvořili vlastně takový svět, kde to ani nejde. Takže dítě, které by nebylo vůbec vedené a rostlo by tak přirozeně s těmi svými schopnostmi a s tím přirozeným pozitivním vztahem samo k sobě, tak to by muselo vyrůstat zase někde daleko v lesích nebo někde v nějakém přírodním kmenu. Prostě u nás už to pořádně nejde. Jo, takže u nás nechci vůbec kritizovat rodiče, kteří tady případně sedí a říkají si, Ježišmarja, co já už jsem to všechno zkazila. Zkazil. Tak ne, je tak, jak to je, je to v pořádku. Nicméně opravdu je výchova ten hlavní faktor, kdy ztrácíme kontakt sami k sobě a potom se nám to v těch vztazích objevuje v dospělosti. Tím, že ztratíme kontakt sami k sobě, nedokážeme si vlastně dávat tu lásku, kterou potřebujeme a požadujeme to od toho druhého a vysáváme energii někde venku. Jo. Jsou vám jasný tyhle ty zákonitosti, tyhle souvislosti, jak to vznikne, kde to vznikne? Jo. Mhm. Jo, tak jo. Tak, já bych teď potřebovala nějakou otázku.
jsem se taky zaciklila. No. Že to máme zažitý a jo. Jo, přesně tak. My si nemusíme všimnout vlastně vždycky toho, že to děláme. My ale můžeme ve chvíli, kdy si toho všimneme, tak v podstatě ten požadavek, který klademe na toho druhého v tom vztahu, tak se začneme, můžeme začít učit klást na sebe, sami na sebe. Jo, to znamená, my nehledáme vlastně to naplnění nebo ty zdroje té naší spokojenosti, nehledáme v partnerovi nebo někde venku, ale začneme to hledat opravdu v sobě. My většinou v tom partnerství chceme třeba blízkost, jo, chceme lásku, chceme třeba nějakou útěchu. To všechno si můžeme dát taky my sami a my se to jenom potřebujeme učit. A není to snadný, to vůbec netvrdím, ale my se to potřebujeme učit, protože ve chvíli, kdy sami sobě dokážeme dát blízkost, dokážeme si dát nějakou lásku a útěchu, tak potom vlastně do toho vztahu nebo do té interakce s tím partnerem pak vstupujeme už naplnění. Jo, my se nepotřebujeme v té interakci naplňovat, my už jsme naplnění. A pak ta interakce má úplně jiné rysy, je kvalitativně úplně někde jinde, než když tam přijdeme a nejdřív potřebujeme vysávat. Jo? Je to takhle jako odpověď? Když byste teď odešla, věděla byste, co s tou odpovědí, co si s tím počít? Vy nebo i vy ostatní? Upřímně na to, aby se člověk naučil mít sám sebe rád, tak samota není špatná. Ale nechtěla bych vám teď radit, abyste se rozcházela kvůli tomu. Jo? To spíš, ať člověk využije prostě fázi, ve které zrovna je a vy zrovna sama nejste. To znamená, můžete se to učit právě tak, že se budete třeba pozorovat, vyloženě prakticky, budete pozorovat to, co vlastně byste od toho partnera chtěla. Úplně přesně. Třeba byste potřebovala pár milých slov. Si to pojmenujete, jo? Potřebovala byste pár milých slov a obejmout. Tak přesně tohleto uděláte vy sama. Jo? Přesně vy si třeba půjdete do jiného pokoje, nebo pokud partner není zrovna třeba doma, tak se obejmete a řeknete si pár těch milých slov. Vést se sebou monologie je úplně normální věc, když se sebou chceme komunikovat. Jo? A to je právě ono, vlastně být v kontaktu sama se sebou pro nás není normální. Ale k tomu patří právě takovéhle kroky, že se sebou dokážeme mluvit, že se dokážeme sami sebe zeptat. Můžete mluvit nahlas nebo jenom v duchu, ale je to o komunikaci. S lidmi kolem sebe komunikujeme běžně, proč nekomunikujeme se sebou? No. Teď tomu úplně nerozumím. Ještě jednou, prosím vás. Aha. Takže vy potřebujete obejmout a tak jdete a obejmete partnera a dáte mu to vlastně, to obětí. Jo, rozumím tomu dobře? Takhle. Takže vy jdete, obejmete ho a dáte mu to obětí. Já vlastně tam v tuhle tu chvíli úplně nevidím to dávání, když vlastně tu potřebu máte a je nenasycená v ten moment. Tak nevidím, jak se tam může vlastně odehrát to dávání, když tam je nenasycená potřeba vaše. Jo? Že, jo, je to srozumitelný, co myslím? Že vy vlastně, jakoby, jak můžete dát, když nemáte co? Takhle, jo, když potřebujete sama, tak jak můžete vlastně dávat? V tu chvíli byste brala z něčeho, z nějaké své rezervy, která tam možná v tu chvíli ani není. Jo. Vy můžete udělat jednu věc, vy můžete partnerovi říct, já teď potřebuji obejmout, já se cítím třeba hodně slabá, já bych to teď potřebovala, můžeš mi to dát. Tohle je třeba dospělý přístup, kdy přijdeme a řekneme si o to. To znamená, my nejsme samozřejmě odkázaní už jenom sami na sebe, když se rozhodneme pro sebe lásku. My právě díky tomu, že máme k sobě pozitivní vztah, tak můžeme svoje potřeby úplně normálně pojmenovat. Jo? Takže to bych doporučila spíš tohleto. No. Jo. Cítili jste to někdy, že pro vás třeba druhý člověk dělá něco,
z toho důvodu, aby uspokojil vlastně tu svoji potřebu. To třeba dám takový úplně banální příklad. Babičky třeba nebo maminky, když už děti vylítly z hnízda, teď ty děti přijedou, tak ty maminky navařej a vy to musíte sníst, protože ona je pak smutná mamka jinak. Jo. A tak v tu chvíli vlastně dělá ta maminka to, že vysává. Jo, to je, protože ona v podstatě říká, já to dělám pro vás, ale ve skutečnosti to dělá pro sebe. Ona má tu potřebu uvařit, má tu potřebu, aby vy jste to snědli a pak se ona cítí dobře. V tu chvíli to nedělá pro vás. Jo. Je srozumitelná tahle forma vysávání? No. A jak možná mluvit o vysávání, když třeba v případě toho jídla se opat cítí dobře? Ne. Ne, tam je to spíš o tom, že vy řeknete, já už nechci, mami, a já jsem to tady pro vás vařila, a vy si ani nedáte v tu chvíli, jo. Když je tam spokojenost na všech stranách, tak to je perfektní. To si ta matka nějakým způsobem naplňuje svou potřebu. Ano, ano. Ale zároveň i moji potřebu. Ano, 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 přesně tak, přesně tak. Když je to na téhle úrovni, je to výborný. Tam je to dobrý. Ve chvíli, kdy přestanete ty knedlíky jíst a mamka z toho bude smutná, tak potom začne vysávat vlastně. Jo. Pak je to na téhle úrovni. Ale jak dáte rodiče, odnaučím tomu, že? Jasně, no. Jo. Může se automaticky ohřívat a to odmítnu. Ale to řekne, tak třeba chcípně a odejde strašně nasraný. Jo. Jo, ale teď jste to správně pojmenoval, že nemohl vysávat, to naštve toho člověka, který... No ne, teď jste řekl právě, že on teda odejde naštvaný s tím, že nemůže vysávat, ale to je přesně ono. Ano, to, když někdo potřebuje tu energii dostat, když potřebuje vlastně se něčím nasytit, tak je v tom egu, je v tom egoismu. Jde mu jenom o to vlastně naplnit tu svoji potřebu. Takže to jenom k tomu, že jste to pojmenoval dobře s tím tátou. A v tu chvíli tam bych se zeptala, z jakého důvodu byste na tom chtěl něco měnit? Mně to připadne jako blbý, že toho člověka chtějí vysávat, a přitom si mě nemyslí nic špatně. Vám přijde blbý přesně co? No, že člověka nutí něco jíst, když chce něco jiného. To je ta jejich část, těch rodičů, a teď co to dělá s váma? To je to podstatné vždycky. Se chce vymezit vůči nějakým způsobem. Aha. Mu řeknou, kdyby ti bylo 10, tak bys to snědl. Kdyby mi bylo 10, tak to pítně sním, to není problém. A teď už mě není 10, teď už to jíst nechci. Teď už to nedáš. Výborný. Dobrý, to stačí. A skutečnost, že byste na tom chtěl něco měnit, nejenom vy, to se týká všech, že jo, protože všichni máme své rodiče rádi a není to jednoduché to odmítání, ale to, že bychom chtěli něco změnit na tom, nebo že bychom chtěli, aby to pochopili, tak tam nastupuje další věc. Tam už totiž jsou naše blbý pocity, takový to, já nechci být zlá, já prostě nechci tý mámě ubližovat, já prostě chci, aby byli spokojení. Takže tam se zase, tam prosakuje ta malá holka, ten malej kluk, který si přeju, aby ty rodiče byli přece jenom šťastní. A tam zase nastupuje ta skutečnost, že my nemůžeme udělat druhý lidi šťastnýma. My je nemusíme jim ani ubližovat zbytečně, ale ve chvíli, kdy se potřebujete vymezit a prostě už ten šestý knedlík nechcete, tak se nedá nic dělat. Prostě vy to víte a ta sebeláska pomáhá v tom, že tohle uznáte, že tohle u sebe uznáte a prostě to do sebe už nenacpete. Jo? Nebudete se už nutit a nenecháte vlastně ty druhý, aby jejich potřeba zvítězila nad tou vaší. Vaše potřeba je přestat jíst, jejich potřeba je, abyste si ještě nadali, ještě omáčku. Jo, a vy vlastně, ta sebeláska pomáhá k tomu, že vy necháte té své potřebě opravdu ten průchod. Jo, řeknete prostě, já už fakt nechci. Jo, a můžete ošetřit toho rodiče tím, že řeknete, mně je to fakt líto, že seš teď smutný, ale já už nechci. Už nemůžu s tím nic udělat, opravdu nechci, cítím to tak. A oni většinou po čase se zvyknou. Jo, já jsem to taky se svýma rodičema prodělala, takže a s celým okolím. Takže tak, no. Já jsem viděla dvě ruce, no, povídejte. No. Já bych na tohle přesně navázal, ono zdálně je to jako vtípek, jo, ale že mi to připomnělo moje 6-letýho kluka, já jsem ten táta, který chce, aby něco sněje. A my máte Lucko taky teda dva kluky, kterým taky asi dáváte nějaký jídlo. No, takže no. Když to převedeme na nás rodiče, jo, já prostě chci, aby to sněl, když už jsem to udělal nebo objednal. A on je úplně logicky, prostě si, že to nechce, nechutná mu to, toho chce málo, anebo vůbec nechce jíst. A je v té pozici, jako my jsme u našich babiček nebo maminek. Tak podívat se na to vlastně z toho pohledu rodičů.
Jak se k tomu postavit? Jo, tak jo, máte pravdu, že já to znám. Navařím. Oni to hajzlici nejedí, prostě s prominutím. Jo, ale je to prostě tady. A ještě přijdou. Jo, a ještě přijdou, že jo, a teď se v tom začnou rejpat a co jsi tam dala, foj. Jo, takže znám to z téhletý strany, ale to je prostě o tom, že jak to řeším já vám řeknu, jak to řeším já. Já to řeším prostě tak, že já si uvědomím to, že mi to vadí, ale já s tím nic nenadělám. Jo, jako tam je to, zase já pro sebe potřebuji v tu chvíli útěchu, protože já jsem se strašně snažila, uvařila jsem jim něco výborného, ale oni jedí jen hranolky a pizzu. Takže já v tu chvíli prostě vím, že to do nich prostě nedostanu a potřebuju ale sama útěchu. To znamená, já třeba, když pak se k ním otočím zády a začnu to tam sklízet, tak si řeknu opravdu sama pro sebe, to je dobrý, Luci, to neřeš, prostě dáte si to s Martinem a dobrý. Řeš to, jo, a uvařila jsi to dobře. To vůbec, že to kluci nejedí, vůbec neznamená, že je to špatně. Jo, jako fakt tenhle ten monolog, tenhle rozhovor sama se sebou si tam klidně projedu, protože to je to, co mě pomáhá. Tam si každý musí najít vlastně tu svou cestu. Ale podstatný je, že v tu chvíli já se cítím odstrčená, tam to totiž není o tom jídle, že jo. To je taky zase, jak říkal Michal, většina situací není o těch situacích, ale je o tom vztahu. To znamená, já v tu chvíli v tom odmítnutí toho jídla čtu primárně odmítnutí sama sebe, svý osoby. A to je to, co mě vlastně bolí. To znamená, já na to potřebuji zareagovat zase tak, abych tu svoji potřebu toho přijetí, to, že jsem přijímaná, abych ji naplnila. To znamená, já sama sobě dám to přijetí v tu chvíli. To je to, co já vlastně potřebuji. Já nepotřebuji, aby snědli polivku. Potřebuji, aby mě měli rádi, že jo? A zkusím to skrz tu polivku. Takže tak. Já jsem předtím viděla někde jednu ruku. U vás to bylo, že ano? Jo, jo. Já jenom, my jsme potom od toho vysávání už odešli, tak se jenom zeptám, jak... Zkuste mě když tak ještě položit otázku, jako třeba nějakou konkrétní, co by vás napadlo. No. To vysávání nastane ve chvíli, když zůstaneme u toho jídla, kdy ty rodiče teda uvaří to jídlo a vy ho nechcete a oni vlastně se zlobí a různým způsobem vás manipulují k tomu, abyste ho snědla. Nebo aby jsme ho snědli. To, v tu chvíli je to vysávání. Jo. Jo. Jo, tak to zbořte si konstrukci, jestli vám to přijde tady, jo, to je můj způsob myšlení nějaký, tak to klidně zbořte a klidně běžte do něčeho jednoduššího, to vůbec nemusíte úplně sledovat každou mou myšlenku v tomhletom. Co se týká toho partnerského vztahu, tak třeba žárlivost. Žárlivost může souviset s vysáváním, protože ten, kdo žárlí, tak má nějaké požadavky na toho partnera. Přeje si třeba ho kontrolovat, přeje si znát, vědět přesně, kde ten člověk je. A v tom se může vlastně ten partner cítit nějak nesvobodně, není mu v tom prostě dobře. A to už je vlastně vysávání, to je odebírání té energie. Ale zase, ten, kdo je ve vztahu se žárlivým partnerem a nechá si tohleto líbit a nevymezí se, tak je jeho problém, že se nechá vysávat. Jo? To je samozřejmě vzájemný tohleto. Jasně, a kdybychom šli do hloubky, tak je otázka právě, proč to potřebuje. Rozhodně tam ani na jedné, ani na druhé straně není zdravá sebeláska. Jo? Když někdo se rád nechá vlastně nějakým způsobem usurpovat, mě napadá teď, a ten druhej to dělá, tak ani u jednoho není ta zdravá sebeláska. Já teď vůbec neslyším, takže... Za to
pojem vysávání, jo, určitě, určitě. Je to prostě o tom, že odebíráme někomu prostě tu jeho sílu, tu jeho energii a snažíme se tím nasytit. Je to o tom, že jsme v egu, jsme egoisti v tu chvíli a snažíme se naplnit tu svoji potřebu. Nenechám partnera jít ven, protože chci, aby byl doma. Pak je mi dobře. Když bude venku, tak mě je špatně. V tu chvíli, kdy to po něm chci, aby to udělal, i když on chce být jinde, v tu chvíli ho vysávám. Jo, o tomhle tom to je, ale pojem vysávání neberte, není to žádný terminus technicus, jo. To vás nějak dotýká, koukám. To já, popravdě tam už by bylo potřeba se na to podívat individuálně, jo, protože to samozřejmě, když řekněme měsíc nebo půl roku partner není doma, nestará se o svý dítě, tak OK, tak tam už to bude asi o něčem jiným, jo, ale to takhle obecně tady nemůžu říct. Jo. Takže... Z jeho pohledu jo, z jeho pohledu to tak je, z vašeho pohledu to tak není. Ale jestliže je to... No tak to samozřejmě tak vždycky je, že ta jedna strana to vnímá tak, ta druhá jinak a prostě se v tom nemůžou dohodnout. Pak nastupuje samozřejmě párová terapie, ale když to vezmu z pohledu té sebelásky, tak... Vážně, ale když to vezmu z pohledu té sebelásky, tak je to opravdu o tom, že moje potřeby jsou stejně důležité jako potřeby toho druhého. To znamená, když mám sama sebe dostatečně ráda, mám sama k sobě dostatečně pozitivní vztah, tak se vymezuju vůči okolí, protože občas se potřebuju vymezit a zároveň, když se třeba partner potřebuje občas vymezit vůči mně nebo vůči svým okolí, tak mu to taky dovoluju, protože vím, že to potřebuje, protože já to taky potřebuju. Je to rovnocenný, jo? Chápu svoje potřeby, chápu jeho potřeby, to je ta rovnocennost v tom, jo? A o tom je ta sebeláska. A vlastně to, když teda zůstaneme u toho vysávání, může to být třeba, slyšela jsem teda, že dopoledne tady byly zmíněny nějaké hry v tom partnerství, různé manipulace, tak to všechno jsou způsoby, to jsou cesty, jak my vlastně se dobíráme k tomu, abychom naplnili ty své potřeby, především potřebu té lásky, toho kontaktu, té jistoty, že nás ten druhej má rád. Ale nejsou to férové cesty a jsou to cesty, při kterých toho druhého vysáváme. Jo? Snažíme se na jeho úkor získat něco. Takže o tom to je. Ale to, co jste zmínila, měsíc se nestará o svý dítě, tam je to opravdu spíš na individuální popovídání, protože tam do toho nevidím a to nespadá do žádného obecného vysvětlení. Jo? Takže... No, vy jste měla ruku nahoře. Já mám takovou otázku, když ten partner má nějakou potřebu, kterou já vím, Jo, tak tam, kdybyste byla moje klientka, tak bych se vás zeptala, určitě bych chtěla znát tu situaci, jaká je to potřeba a vy mu ji teda nemůžete saturovat, tak bych se pak zeptala vás, co přesně se ve vás děje při téhle frustraci, kde přesně si to ve vás sahá. Snažila bych se s váma společně najít, co to je, to, co to ve vás vyvolává, většinou, obecně zase, jsou to takové pocity, nejsem dost dobrá, nebo když mu to nedopřeju, nebo tuhle jeho potřebu nebudu schopná nějak uspokojit, tak mě opustí, zůstanu sama. Jo? Začne to hledat jinde, přesně tak. Jsou tam vlastně zatím strachy. Jo? A takže s tímhle bychom nějak pracovali a v podstatě v první řadě bych pracovala s váma, protože když vy mě tu otázku kladete, tak je to téma, které zajímá vlastně vás. Váš partner by se ptal asi jinak a s ním bych pracovala na jeho tématu. Jo. Ale u vás by mě zajímalo, z jakého důvodu jste přesvědčená, že byste mu měla tu potřebu naplnit, která část ve vás je přesvědčená, že bude opuštěná, když tu partnerovou potřebu nenaplníte. A šlo by rozhodně o to posílit vás v tom, abyste si stála za tím, jak vy to cítíte a abyste podpořila opravdu ten vztah k sobě. Protože vy můžete zjistit třeba, že když byste zkusila tu jeho potřebu uspokojit, takže to bude docela dobrý, že se vám to zalíbí. Jo? Takže při takovém individuálním sezení by bylo možné prostě dodat vám odvahu, abyste to zkusila. Jo? Pak bychom zjistili, jak to je, když byste to zkusila, bylo by to dobrý, tak fajn. Když by to nezafungovalo, nebylo by to dobrý, tak bychom pracovali jiným směrem. Pracovali bychom tím směrem, aby vy jste sama v sobě opravdu našla tu jistotu, že to nechcete dělat, že tu potřebu opravdu nechcete uspokojovat, protože to jste vy.
protože vám to fakt nevyhovuje a to se může stát. A ve chvíli, kdy vy to sama takhle vnitřně cítíte, tak přestanete řešit tu skutečnost, nebo alespoň do určité míry to přestanete řešit, jestli ten váš partner to začne hledat jinde nebo nezačne. Prostě si řeknete, já to nechci, to je to důležitý. A už není tolik důležitý to, že Ježíš, on to začne hledat jinde. A ve chvíli, kdy se zaměříte sama na sebe, tak začnete vyzařovat něco úplně jiného. Ten partner na vás zase bude jinak reagovat. A pak by se teprve vidělo, jo, jak v tom průběhu času se ten vztah zase vyvíjí. Jo. Takhle? Dobrý? Tak jo. Určitě jo, určitě jo. Takže z jeho strany je tam nějaký citový vydírání. Rozhodně to tam je to základní, protože vy byste do něj mohla hučet, jak chcete, a on, když se proto nerozhodne, tak prostě to neuslyší, nebo to bude chytat špatným uchem a bude ho to třeba zraňovat, místo aby ho to posilovalo. Takže to jeho rozhodnutí je tam určitě zásadní. A vy ho ale můžete určitě podpořit tím, a hlavně vnímám to tak, že v tom vztahu je důležitá právě otevřenost. Mluvit s ním otevřeně o tomhle. Mluvit s ním otevřeně třeba o tom, že teď vám bere tu vaši energii, že teď vás vysává, že ve chvíli, kdy to dělá, tak vy cítíte se vysílená, není vám v tom dobře, chcete, aby se na tom něco změnilo. Jo? To možná vás napadá, tohle já už dělám. Jo, zeptám se, mluvíte teoreticky, nebo je to něco konkrétního? Aha, kolik let to trvá? Tam právě ve chvíli, kdy tohle začnete vnímat, že v podstatě už úplně uhýbáte z té svojí cesty, ne že s tím partnerem jdete nějak společně a doplňujete se a vy občas přeběhnete na tu jeho cestu, on občas na tu vaši, je to prostě takový vyrovnaný, ale cítíte, že už to začíná být divný, už jdete někam úplně jinam, už děláte věci, které dělat nechcete, už radši neříkáte to, co byste normálně řekla, dáváte si pozor na pusu, dáváte si pozor na něco, tak a další a další věci, které tam třeba jsou, kdy už cítíte, že to nejste vy, tak zase, kdybyste byla moje klientka, tak tam bych s váma pracovala na tom, jak posilnit zase sama sebe, respektive jakou chcete jít teda cestou, jaké je vaše rozhodnutí, co byste si přála, jestli je to takhle pro vás v pořádku, jak to vedete teď s tím partnerem, nebo jestli chcete něco jiného, jestli chcete zase najít víc sama sebe a víc si uvědomit svoje potřeby a víc to následovat. A podle toho vašeho rozhodnutí bychom vlastně pak pracovali dál a řeknu tak trochu bez ohledu na toho partnera v tuhle chvíli, protože jestliže to cítíte tak, že partner vás oslabuje a vy v podstatě ztrácíte kontakt sama k sobě, tak první, co by bylo, na čem bychom pracovali, abyste posílila zase kontakt sama k sobě. A je možné, že bychom se dostali do bodu, kdyby bylo důležité, abyste vyvodila důsledky vlastně z toho, abyste si řekla, OK, je možný, že se rozejdeme. A nebo je taky možný, že vymyslíme nějak, společně nějaká řešení, jak to spravit, jak s ním komunikovat. Jo, je to pro vás srozumitelný takhle? Protože jak je to teoretický, tak je to trochu složitý. Jo? Tyhle konkrétní.
Jo. No, jestliže to není to, co si přejete, tak, tak je určitě dobrý. Vy můžete mít nějaká přání na něj, můžete mít nějaké přání, aby se určité věci změnily, protože v tom takhle je pro vás těžký v tomhle vztahu takhle fungovat, to můžete vyjádřit. A můžete počkat, co se stane, co se v čase bude dít, jestli partner vlastně naslouchá, je to zase o tom, co říkal předtím Michal, o tom naslouchání, jestli naslouchá, jestli slyší vaše potřeby a jestli je ochotný se vlastně nějak přizpůsobit, nebo jestli něco zkouší, jestli se zkouší nějak přizpůsobit. A pak v čase byste viděla, jak se rozhodnout. Ale rozhodně, co se týká té sebelásky, tak... Není to v pořádku, když vás někdo vtahuje do symbiotického vztahu, do takového závislostního vztahu a vy prostě říkáte, já tohle nechci, já v tomhle žít nechci, třeba právě proto, že už jste za tím, už jste si tím prošli, už nepotřebujete závislost na tom druhým, už naopak si přejete nezávislost, dospělost, to je dospělost vlastně. Ta závislost ve vztahu je dětská, to je dítě žádá, chce, požaduje, potřebuje, vysává. A dospělý to nedělá, dospělý si to poskytne sám, takže když vy řeknete, já už si prostě dospělej vztah bez těchto závislostí a on to chce jinak a nic se na tom nemění, tak z toho můžete vyvodit důsledky. Já bych tomhle tom docela doporučovala i být důsledná, ale můžete samozřejmě zkusit terapii společnou. Říká on. Aha. Tak to... jo, tak na co on vás má, no, tak... tak ať se na to odpoví sám. na co, že vás vlastně má. jo. Jo. Můžete samozřejmě... V případě, že byste byla příliš samostatná doteďka, tak úplně hypoteticky, tak můžete zkusit se trochu přizpůsobit, co to udělá, jaký to bude, jak se vám v tom bude žít, protože pokud je někdo hodně samostatný, tak může vyzkoušet i ten opak a může zjistit, jak mu v tom je, protože třeba objeví něco nového, co mu vyhovuje. Ale pozor na to překračování těch vlastních hranic. Pokud to jde příliš daleko, pokud se v tom necítíme dobře, dlouhodobě, tak to není správný. Pak to nejsme my a pak se totiž děje to, že my nenaplňujeme ty naše potřeby a jedna ze základních potřeb je potřeba svobody, mít ten rozhled, mít tu svobodu. A pokud tohle nenaplňujeme, tu potřebu, tak ono se to stejně někde vymstí, protože ty potřeby se nedají zatlačit na pořád. Oni se pak někde projeví a většinou se to pak projeví nějak extrémně, nějakýma třeba extrémníma emocema nebo nějakým extrémním a zbytečně vyhroceným rozchodem. Jo? Takže nevyplatí se potlačovat své potřeby. Nevyplatí se to. Vždycky na to dojedeme, vždycky. Tak náš čas teď vypršel. Já se zeptám ještě, jestli máte nějakou závěrečnou otázku, nebo jestli to takhle můžeme nechat. Jo. Já vás každopádně zvu na nějaké svoje akce právě k sebelásce, protože těch 50 minut je opravdu kratoučký, takže pokud byste chtěli nějaké vyčerpávající odpovědi, nějakou praxi právě v sebelásce, opravdu si vyzkoušet konkrétně cvičení, jak se s tím dá pracovat a opravdu v takové spíš komornější atmosféře ještě, tak vás rozhodně srdečně zvu, protože tohle to byl takový ťuknutí do tématu. Jo? Tak jo, děkuju. Mikrofon, že?